Televize Pětka se podílí na natáčení filmu Pavel. Podrobnosti o něm se dozvíme přímo od režisérky dokumentárních snímků Marie Strakové. Dobrý den, vám tady přeji. Dobrý den. Tak prozraďte nám na začátek, o jaký film se jedná. V podstatě se jedná o film, je to dokumentární film, je to takový časozběrný dokument, protože já jsem absolvovala na FAMU dokumentaristiku a začala jsem se o tohle téma zajímat v době ještě začátku, ještě před revolucí. A začala jsem dělat ty časozběry a tohle to je jeden z těch mých časozběrů, který se týká chlapce, kterého jsem poznala jako malého a teď už vyrostla. Je to vlastně dokument o tom jeho životě, o těch jeho kotrmelcích. Hlavní postavou je Pavel. To byl člověk, kterého jsem poprvé viděla na koncertě Žlutého psa. Velký malý chlapeček, prostě s úžasným talentem na zpěv. A já jsem si říkala, že by třeba z něho mohl být nějaký jako docela dobrý zpěvák. Pak ovšem se úplně ztratil a vlastně jsem na něj narazila, až když jsem ho viděla na titulní straně jednoho bulvárního časopisu, ovšem úplně v jiné souvislosti, protože byl zavřený. Stal se z něj v podstatě kriminálník. V tu chvíli mě to začalo zajímat, kde se stala chyba, jak se ten jeho život vyvíjel. A ten dokument je vlastně o tom životě, o té změně. On v tom vězení napsal scénář k filmu a mně se vůbec nezdál špatný. Takže já jsem v podstatě mu umožnila, že ten film může zrealizovat. Vy jste navíc využili i prostory televize Pětka, kde se natáčelo. Ano. Co konkrétně, a vím, že se zapojila také do natáčení naše moderátorka Karolina Kočí. Ano. Tak v jaké roli diváci budou moci vidět? Vaše paní redaktorka tam vlastně vystupuje sama za sebe ve své roli a je tam to, jak on vidí celý přístup k té věci a celý ten film. Takže byste ji oznámkovala číslem jedna, prostě moderátorka, Čitě. Která vedla zprávě rozhovor. Velmi dobře, ano. Jak jste to vy prožívali? Myslíte jako ten rozhovor s tím Pavlem? No já jsem to prožívala docela hodně, protože když jsem viděla, že opravdu ten člověk se o něco snaží, že to je vážná věc, že to není nějaký nápad chvilkový, a že opravdu se to někam dostává do nějakých, prostě do nějaký formy, že skutečně tenhle ten jeho život by se mohl změnit a ten jeho film, že by mohl vidět. Točilo se, jak už jsme zmínili, tady ve studiu televize Pětka. V jakých dalších lokalitách, kde všude točíte a v jaké jste fázi momentálně? No, lokality jsou velmi zajímavé, protože vzhledem k tomu, že ten Pavel byl zavřený, takže točili jsme v Ruzyni ve věznici, v nemocnici, tak tam. Je to určitě zajímavý příběh, kdy se s ním budou moci diváci seznámit blíž, kdy bude premiéra. Tak a tohle to právě je otevřený téma, protože já vlastně točím dokument o něm, on si točí svůj film. Konec mého dokumentu závisí na tom, kdy on dotočí ten film. Takže v podstatě může to být na jaře, ale může to být taky příští rok na podzim. Máte s Pavlem nějaké ambice, kam se film dostane, jestli bude třeba na různé festivaly, bude soutěžit? Myslíte teď ten jeho film nebo ten můj dokument? Ideálně to jsou vlastně dvě věci. To jsou dva filmy. Mm-hmm. Jo, kam se dostane ten jeho film, doufám, že se prosadí, protože to je opravdu zajímavý, když někdo napíše svůj život, svůj příběh z vězení a s tím svým dokumentem uvidíme jak uspěl českého diváka. Tak uvidíme, až přijde ten správný čas a přijdu na premiéru. Já vám paní Straková děkuji za to, že jste přišla dnes do studia, držím palce. Já taky, děkuji vám moc, děkuji.